Lístky v prodeji na ticketportal.sk. No, začínám hlavný predzápas dnešného večera. Mahmuradov versus Scott Asgham. Tento zápas prináša New Hair transplantácia vlasov v Turecku a uvidíme, v akom duchu sa bude dnes návrat Mahmuradova. Mach navízel pásnutí si uprostřed, ale Scott Asgham odešel. OK, good luck. A zajímavost, Mach okamžitě do takedownu, nabízelo se to, tak to prostě udělal. To je samozřejmě, řekněme, u Macha málo kdy vydaná záležitost. No to rozhodně a hlavně proti Eskhamovi, který je velmi zkusený na té zemi. Zatiaľ vidíme, či sa Muradovi podarí vylepšit si tu pozíciu. Se zkontrolovat SGMA. Zkušenosti jednoznačně velí, že není kam spěchat, když se ti podaří takedown takhle na začátku prvního kola. Podobně, že jsou ještě relativně suší, samozřejmě dá se připravit nějaká ta submise, ale proti SGMovi by to teda byl šok. Ale dokázal procpat pár dobrých úderů. Maxi bude muset teda pozorovat, že tam má ten butterfly guard, tam to hrozí vždy nějakým sweepom a teraz dokonca to už SGM zavrel, takže vidíme, jak se bude dariť Machovi z této horné pozície. SGM tam má tie nohy prekrížené. Uder ramenom od Macha. Horná kontrola hlavou. Ale rozhodcovi sa úplne nepozdáva ich aktivita, vyzýva ich väčšej aktivite na tej zemi. Max si pomaly posúva Asghama k tomu svojmu rohu a teraz počúval trénera, aby ho absolútne pritlačilo to pletivo. Zrejme tam má Asgham obmedzené možnosti minimálne uhýbať tým úderom. No už viac ako 2 minúty Muradov kontroluje Asghama z hornej pozície. Zároveň odvádí dobrou práci, spousta úderů. Samozřejmě, jestli chtěl Scotta zpomalit do druhého kola, tak si myslím, že absolutně skvělá práce od Macha. Navalil se na něj, dává mu šanci k tomu, aby Scott přišel s nějakou submisí. Tady tam znovu jedna noha v tom butterfly. Pak tam nadspal aspoň koleno. A znovu se vrací zpátky na Scotta. Tvrdé udol, tvrdé. Tak jednou rukou drží hlavu Asghamovi. Ten se ale nakonec přeci jenom minutu a čtvrt před koncem prvního kola zvedá. Mach ukazuje, že silově je skvěle připraven. Další pokus o takedown. No, Macho rohu oznámil, že je dokonca jedna minuta. Samozřejmě tie 4 išli určitě na jeho stranu. No, bylo tam, že spokojně vyhraje rundu. Po klidu si vyhraje tohle kolo, nikam se nemusí hnát. Ojej. Tohle samozřejmě můžeš udělat jenom, když prostě silově na to máš.
Mach hodil vlastně 2 metry od klece. SGMA. A ještě, když to jen tak spokojně vyhrál runde, tak dává příklepy. No, vyzerá, že tam otvoril SGMA tím jedným laktem na čas. Tak. Ten kurz je jednoznačný. Znovu připomínám, že ten Fer, který je první světové 60, byl největší underdog. To znamená podle kurzu nejhůře vlastně dosažitelné vítězství pro někoho z karty, což je prostě úplně neuvěřitelné, ale ukazuje to, jak moc jednak sázkaři a jednak také vlastně tvůrci kurzu věřili Machovi. Na Macha nabráno před zápasem hodně přes 10 milionů. Krásně se ponořil po tenhle ten kop, který byl na půl mezi high kickem a round kickem a bere SGMA znovu do království, ve kterém Mach Muradov bez pochyby prvních 5 minut královal. Muradov se tam snažil zachytit SGMA-ovi tu ruku. Už jsme opět v té pozici, kde jsme byli vlastně většinu toho prvého kola. Z tej spodnej pozície. Zvezuje tam Muradová na veľa lohy v garde, ale vidíme, či Muradov sa bude opäť snažiť posunúť SGMA tomu pletivu. Tak ako pomaly s ním ho poodsúval v tom prvom kole. Krásny lákeť. Se tady nasměje a cítí se v tom zápasu evidentně dobře, úplně komfortně vlastně, že ještě vnímá, co se děje okolo něj. Další příraz tím ramenem, zatím je to dominance úplně na skotem SGMA, což je až neuvěřitelné. Wow, Mach tam dokáže nacpat v různých úhlech, ještě dost tvrdých úderů i na té zemi. Tak ukazuje na úplně jinou stránku možná, než jsme čekali. Bavili jsme se celou dobu o tom, že pro ně bude nejvýhodnější přiskočit, vysypat kombinaci, znovu utéct z té kapsy. A Mach úplně bez problémů dominuje nad SGMA na zemi. A nedává mu vůbec žádnou šanci a postupně z něj vysává život v tomhle zápase. No, je tam pěkně vidět to, kde se Mach Muradov posunul. Na začátku svojej kariéry většinu prehrier držal na zemi za submisiu a teraz tu takmer celé druhé kolo aj prvé dominuje nad SGMA, který je black belt v brazilskom jitsu a nedokáže absolutně najít protizbraň na Muradova. Vůbec, jestli byla nějaká pochybnost o motivaci Macha vlastně pokračovat dál v kariéře, tak ten ji tady vyvrací. A samozřejmě Mach má obrovskou motivaci, protože chtěl by, když už jednou bude končit, končit s nějakým velkým světovým pásem, který mu chybí zatím ve sbírce. Diváci jsou namlsaní z dnešních stand-upových zápasů. Ale skutečný milovník MMA tohle musí ocenit, že Mach přejíždí SGMA úplně 100-0 téměř. Pozor. Mach se zbavil SGMA. Byl tam setup okamžitě na heel hook, jestli se nepletu.
No hlavně Bach využil to, že už je výrazně spotený, keby se toto udělalo hned na začátku toho kola, keď se dostal na zem po 20 sekundách, oveľa ťažšie by se mu ta noha vyberala. Ale okamžitě se dostal hned do hornej pozície a ďalej tam demoluje Schema na tom pletive. Deset vteřin. Do konce druhého kola a tohle opravdu na jednu branku, tak to je velké překvapení dnešního večera. Oh. Teď si SGM zkouší pohlídat. Pokus machá nastoupit do takedownu. Uvidíme, jestli se dostaneme ke stand-upu. Tvrdý round kick. Náznak, že Mach půjde dolů a vrátil se s tvrdou pravou zadní na hlavu. No, střihnuté koleno od Schema. Uvidíme, či to Mach pojme už takticky a bude to tak, že má to rozohraté. Absolutně samozřejmě na jeho stranu, Schema by ho musel ukončit v tomto kole. A z průběhu zápasu zatím tomu nic nenasvědčovalo. Střižené koleno je samozřejmě tradiční Machův trademarková záležitost. Většinou ho skáká na konci prvního kola. Wow, hodně tvrdý hajky, že má bombu prostě ve všem, co dělá. Kopnuté na játra, úplně přesně mířené na tu levou stranu žeber. Tři minuty 10. Pak si to může celé jenom vychutnat, připravit. Ví, že nemusí nikam spěchat. Byl vzájemný kop, ale tak se nemusí samozřejmě nikde ponáhlat. Ten, kdo musí zošlapnout plyn, je Schem. Ten bude muset něco vymyslet, uvidíme. Čím na to morálné a fyzické síly. Případně, že se tam při nějakém z těch útoků otvorí nějaká možnost pro Macha. Zatím vyzerá, že jeden zápas velmi rád odbojoval v postoji. Je tam Aaron Ibio v rohu Schema, který se snaží rozhýbat Scotta do větší aktivity. To musí být jasné, že mu ten zápas utíká, že má poslední dvě minuty, ale nenachází nic, čím by mohl samozřejmě Macha zatím zaskočit. Prava. Tohle je ta hra Macha. Přijít s tvrdým úderem kombinací a zase se vzdálí do bezpečné vzdálenosti. Tvrdá prava znovu, wow. Nadskočili vlastně Schemovi, jak to tam Muradou trafil. Myslím, že už vzal Schemovi veškerou chuť na to, aby ještě zkusil ten zápas získat. Možná třeba 30 vteřin před koncem se SGM vydá dopředu. Bylo to odpracovaných 15 minut od Macha, ale odpracovaných skvěle s naprostým přehledem. 50 vteřin. No, tady situaci se má absolutně nikam nemusí ponáhlat, stačí mu takticky ukontrolovat Schema na tom pletivé.
si přišel pro pohodlné vítězstvo v tomto zápase. Tam kontroluje s Hematom hlavou, ten tam mal tu ruku chvíli založenou na Ninjačov, keby se tam náhodou má zle vytočil, ale ten si to ustrážil. Ladies and gentlemen, see how judges score this fight. All three judges score this fight 30-27 for the winner by unanimous decision. Mahmud Mahmuradov. Lístky v prodeji na ticketportal.sk.